90 000, takže oproti celomské účasti, která tady dohromady zhradli, bylo 225 000. Zatím trošku postavím na druhou stranu, nemusím to očekávat vzhledem k počasí v ochlazení a k dešti, který byl dnes ráno. Je to docela dobré číslo a myslím si, že opět si organizátoři můžou gratulovat. Chtěl vědět, jak to přesně spočítali na tohle. V jednom kruhu na to je, myslím si, výborný počet. Dámy a pánové, kdy na to 2012 jsou kolem Broudu, největší leteckou armádě ve světě. A za pár okamžiků další dvě letové ukázky. Já si myslím, že tahle ta ukázka byla opět naprosto špičková, že jste si ji naprosto užili.